Každý den od chvíle, co jsme se vzali, byl můj manžel Tomáš pořád stejný klidný, trochu uzavřený, skoro stydlivý. Když jsme spolu chodili, občas mi blesklo hlavou, jestli vůbec někdy pocítí opravdovou vášeň. Místo dlouhých polibků na lavičce v parku nebo vášnivého objetí na Karlově mostě mi dával jen rychlé, skoro bratrské stisknutí ruky nebo letmý polibek na tvář. Chtěla jsem, aby mi ukázal, že mě opravdu chce, aby mě chytil pevněji, podíval se mi hluboko do očí a nechal mě ucítit, že jsem pro něj ta jediná. Svatební noc v našem malém bytečku na Vinohradech jsem si představovala jako z těch starých českých filmů Svíčky, tiché rádio s Voskovcem a Verichem v pozadí. Dlouhé objetí pod peřinou. Ležela jsem tam v hedvábné košilce, kterou jsem si koupila speciálně v jednom butiku na Národní, a čekala. Tomáš se pomalu vysvlékl, lehl si vedle mě, ale nic. Jen ticho a jeho pravidelné dýchání. Napětí v pokoji bylo skoro hmatatelné. Nakonec jsem se odhodlala, přitiskla jsem se k němu, políbila ho na krk, pomalu sklouzla rukou po jeho hrudi. On stuhl. Jakoby nevěděl, co má dělat. Moje srdce kleslo. Byla jsem to já, kdo musel všechno řídit, a přitom jsem chtěla, aby to byl on, kdo mě přitáhne, kdo mi ukáže touhu. Milovala jsem ho. Opravdově. Ale pořád mi chybělo to teplo, ta jiskra, kterou jsem viděla u jiných párů, třeba jak se na Václaváku drží za ruce i po letech manželství nebo si v tramvaji kradou rychlé polibky. Každý den jsem doufala, že se to změní, že se Tomáš otevře. Ale on zůstával stejný laskavý, spolehlivý, ale uzavřený jako stará pražská brána. Jednoho zimního večera, když venku sněžilo a my jsme se schoulili pod deku na gauči, mi napadlo něco odvážného. Možná kdyby viděl, jak to dělají jiní, možná by pochopil, co mě těší, jak se může dotýkat, jak mě obejmout tak, abych se cítila žádaná. Vzala jsem notebook, otočila se k němu a řekla tiše. Tomáši, co kdybychom se spolu na něco podívali? Něco jiného. Možná by nám to pomohlo se víc zblížit. Podíval se na mě překvapeně, ale neřekl ne. Jen lehce přikývl, tváře mu zčervenaly. Spustila jsem krátké video, nic vulgárního, spíš estetické, pomalé, s důrazem na doteky, pohledy, na to, jak se lidé navzájem objevují. Seděli jsme vedle sebe, já v jeho tričku, které mi sahlo skoro ke kolenům, on v teplákách. Nejdřív byl napjatý, ale postupně se uvolňoval. Viděla jsem, jak se mu zrychluje dech, jak se mu lesknou oči. Nebyl to zlý člověk, jen neměl zkušenosti, nikdo ho to nikdy nenaučil. Když video skončilo, zůstalo ticho. Pak se ke mně pomalu naklonil. Poprvé sám od sebe. Jeho ruka mi sjela po rameni, lehce, opatrně. Políbil mě nerychle, ale pomalu, jako by ochutnával. Cítila jsem, jak se ve mně rozlévá teplo. Byl to začátek. Po té první noci, kdy se Tomáš poprvé sám od sebe přitiskl a políbil mě tak, jako by to myslel vážně, se něco v našem malém vinohradském bytě změnilo. Nebylo to hned ohromující vášeň jako v těch filmech, co se promítají v aéru o půlnoci. Bylo to spíš jako když se pomalu otevírá staré dřevěné okno, nejprve zaskřípe, pak propustí proužek světla a najednou ucítíš čerstvý vzduch. Ráno po tom videu jsem stala dřív, uvařila jsem si kafe v té staré bialeti, co nám zůstala po babičce, a poslouchala, jak venku troubí tramvaj číslo 22. Tomáš ještě spal, peřina mu sjela až na bok a odhalila rameno. Stála jsem ve dveřích ložnice, dívala se na něj a najednou mi došlo, že i tenhle klidný, trochu nemotorný chlap má v sobě něco, co mě pořád dokáže rozbušit srdce. Když se probudil, natáhl se po mně přes postel. Neřekl nic velkého, jen mě chytil za zápěstí a lehce přitáhl zpátky do peřin.
Leželi jsme tak dlouho, jen jsme se dotýkali prsty, předloktí, lítka. Žádné velké scény. Jen pomalé objevování. Cítila jsem jeho dech na krku a najednou si uvědomila, že se mi třesou kolena. Ne proto, že by byl divoký, ale proto, že to bylo poprvé tak vědomé. Líbí se ti to? Zašeptal mi do vlasů. Moc, odpověděla jsem a schovala tvář do jeho ramene. Cítila jsem, jak se usmívá, i když to nevidím. Postupně se to stávalo častějším. Ne každou noc, ale častěji než dřív. Někdy večer, když jsme se vrátili z hospody u Pinkasů, mě chytil v chodbě ještě ve svetr a šále, přitiskl ke zdi a políbil tak, že mi spadla čepice. Jindy zase ráno, když jsem stála u sporáku a míchala čokoládu do ovesné kaše, přišel zezadu, objal mě kolem pasu a jen tak stál, brada na mém rameni, a díval se, jak se kaše vaří. Ty momenty byly možná ještě krásnější než samotná postel. Jedno sobotní odpoledne v březnu, když už se venku začínalo zelenat a z Petřína voněly třešně, mi řekl: Počkej tady. Nechoď do ložnice, jo? Byl nervózní, to jsem poznala podle toho, jak si pořád prohraboval vlasy. Zmizel v pokoji a já slyšela, jak tam něco šustí, jak zapíná lampičku na nočním stolku. Po chvíli mě zavolal. Když jsem vešla, málem jsem se zarazila. Na posteli ležela rozložená deka, kterou jsme si kdysi koupili na Blešáku v Karlíně, ta s jemným květinovým vzorem. Na nočním stolku hořely 2 malé svíčky, ty, co voní po skořici a pomeranči, co jsem mu kdysi dala k Vánocům, a z repráčku tiše hrála stará deska Marta Kubišová, Modlitba pro Martu. Ale jen ta instrumentální verze. Stál tam v tmavě modrých boxerkách a bílém tričku, bosý, trochu rozpačitě se usmíval. Chtěl jsem, abys dneska nemusela nic dělat. Jen abys nechala mě. Srdce mi bušilo tak silně, že jsem měla pocit, že to musí slyšet i sousedi přes zeď. Přistoupil ke mně pomalu. Nechal mi svléknout svetr, pak tričko, prsty se mu trochu třásly, ale neuhnul pohledem. Když mi rozepnul podprsenku, naklonil se a políbil mě přesně tam, kde se kůže setkává s ramenním páskem. Lehký, skoro neznatelný polibek. Pak druhý. A třetí. Cítila jsem, jak se mi zježila kůže na pažích. Lehni si, zašeptal. Poslechla jsem. Ležela jsem na zádech, deka pod zády voněla po levanduli z pračky. On si klekl vedle mě a začal mi masírovat ramena pomalu, pevně, ale nepříliš silně. Ruce měl teplé. Postupně sjížděl níž lopatky, páteř, kříž. Když se dostal k bokům, lehce mě přetočil na břicho a pokračoval. Každý dotek byl jako malé přiznání. Vidím tě. Chci tě. Když mě pak otočil zpátky a naklonil se nade mě, měl v očích něco nového, ne už jen stydlivost, ale i touhu. Políbil mě dlouze, pomalu, jazykem mi lehce přejel po spodním rtu. Pak se odtáhl, podíval se mi do očí a tiše řekl. Můžu tě zkusit potěšit tak, jak jsi mi ukazovala. Jen jsem přikývla, protože hrdlo mi sevřelo dojetí. A on to zkusil. Opatrně, soustředěně, jako by se učil nejdůležitější věc na světě. A já jsem najednou cítila, že nejsem jen ta, co pořád něco iniciuje, jsem ta, kterou někdo opravdu chce objevovat. Léto přišlo do Prahy rychle a horko, jako by se město rozhodlo dohnat všechny promarněné chvíle. Ulice voněly po lipách na kampě, večery byly dlouhé a my dva jsme se najednou cítili jako ti páry, které jsem dřív záviděla, ti, co se na mostě legií drží za ruce a smějí se nahlas. Tomáš se změnil. Ne najednou, ne dramaticky, ale pozvolna, jako když se řeka Vltava po dešti zvedá a najednou je hlubší, než si pamatuješ. Začal mě překvapovat i mimo ložnici. Jedno ráno mi přinesl snídani na postel, kávu s mlékem přesně tak, jak mám ráda,
2 lžičky cukru a špetku z kořice, máslový croissant z pekárny na Jiřáku a malou kytičku levandule, kterou utrhl někde na Letné cestou domů. Seděl na kraji postele, díval se, jak jím, a pak mi najednou políbil kousek másla z koutku rtů. Tak prostě. Tak přirozeně. Co to má znamenat? Zasmála jsem se. To znamená, že jsem si uvědomil, jak moc tě chci vidět šťastnou. Každý den. A pak mě vzal do náruče, přitiskl k sobě a jen tak jsme leželi, poslouchali, jak venku zpívají ptáci a tramvaje cvakají po kolejích. Ale největší změna přišla v létě na chatě u Slabské přehrady. Pronajali jsme si ji na týden starou dřevěnou chalupu s verandou, odkud byl výhled na vodu a borovice. Žádné signály, žádný internet, jen my, příroda a čas. První večer jsme seděli na verandě, pili červené víno z kelímků, skleničky jsme zapomněli, poslouchali cvrčky a smáli se historkám z dětství. Tomáš mě najednou zvedl do náruče jako princeznu a nesl mě dovnitř. Smála jsem se tak, že jsem skoro upustila kelímek. Co děláš, blázne? Nesu si svou ženu do postele. Máš s tím problém? Neměla jsem. V ložnici bylo teplo, vonělo po dřevě a po létě. Rozsvítil jen malou lampičku na komodě, takže všechno bylo v měkkém zlatém světle. Položil mě na postel opatrně, ale pak už nebyl opatrný. Svlékl mi tričko přes hlavu pomalu, jako by odhaloval něco vzácného. Když mi sundal šortky, lehce mi přejel dlaní po stehnech nespěšně, ale s takovou touhou v očích, že jsem se začala třást. Počkej, zašeptal, když jsem po něm sáhla. Dneska chci já. A pak mě začal líbat. Nejen na rty na krk, na klíční kosti, na břicho, na vnitřní stranu stehen. Každý polibek byl jako malé slovo lásky. Když se dostal níž, zvedl hlavu a podíval se na mě oči plné otázky, ale i sebevědomí. Můžu? Přikývla jsem, protože hlas mi selhal. A on to udělal. Poprvé s takovou jistotou, s takovou něhou a zároveň hladovostí. Cítila jsem, jak se mi zatajil dech, jak se mi pod víčky rozsvěcují hvězdy. Držela jsem ho za vlasy, šeptala jeho jméno a on poslouchal. Každý můj pohyb, každý zvuk. Učil se mě číst jako knihu, kterou miluje. Když jsme se pak spojili, bylo to jiné než poprvé. Nebylo to jen o tělech, bylo to o nás. O tom, jak se pomalu otevíráme, jak se navzájem nacházíme. Pohyboval se pomalu, hluboce, oči upřené na moje, jako by chtěl vidět každou emoci, kterou ve mně probouzí. Když jsem dosáhla vrcholu, držel mě pevně, šeptal mi do ucha. Jsi moje jediná. Leželi jsme pak dlouho propletení, pot a slzy smíchané na kůži, a já jsem najednou plakala nesmutkem, ale štěstím. Protože jsem si uvědomila, že ten stydlivý kluk, kterého jsem si vzala, se stal mužem, který mě umí milovat tak, jak jsem vždycky snila. Druhý den ráno mě probudil vůní kávy a smažených vajec. Stál v kuchyni v trenýrkách, bosý, s rozcuchanými vlasy a usmíval se na mě přes celou místnost. Dobré ráno, lásko. Dneska tě vezmu na loďku. A večer ti ukážu ještě jednu věc, co jsem se naučil. A já jsem věděla, že to nebude poslední překvapení. Podzim v Praze má svou vlastní magii, žluté listí na Petříně, mlha nad Vltavou, která dělá Karlův most jako z pohádky, a ten chlad, co tě nutí schoulit se blíž k člověku, kterého miluješ. My dva jsme tohle období prožívali úplně jinak než předchozí roky. Tomáš už nebyl ten stydlivý kluk, který se bál dotknout. Stal se mužem, který věděl, co chce, a nebál se to vzít. Jedno sobotní ráno v říjnu, když venku pršelo a my jsme měli volný den, mě probudil polibkem na čelo. Pak na víčka. Pak na špičku nosu.
Smála jsem se ještě polospičatá. Co zase vymýšlíš? Zamumlala jsem. Dneska je den, kdy se o tebe postarám úplně. Celý den. Žádné úklidy, žádné vaření. Jen ty a já. Vstal, uvařil kávu, přinesl mi ji do postele spolu s talířkem plným čerstvých malin, ty drahé z farmářského trhu na náplavce, a kouskem domácího koláče, co upekl včera večer. Když jsem už spala. Pak mě vzal za ruku a odvedl do koupelny. Tam už byla vana plná pěny, voněla po růžích a vanilce, na okraji stály 2 svíčky a sklenka prosetca. Pomohl mi svléknout pyžamo, pomalu, jako by to byl rituál. Každý kousek oblečení sundal s polibkem na odhalenou kůži. Když jsem stála nahá před ním, neuhnul pohledem, díval se na mě s takovou láskou a touhou, že jsem se cítila krásnější než kdy dřív. Vlez, řekl tiše. Vlezla jsem do vany, on si klekl vedle, vzal houbu a začal mi pomalu mít ramena, paže, záda. Každý pohyb byl něžný, ale cítila jsem v něm i napětí, jako by se sám ovládal, aby to neuspěchal. Když se dostal k prsům, zastavil se, podíval se mi do očí a zeptal se. Můžu? Přikývla jsem a on pokračoval pomalu, kruhy, lehké doteky, které mi vysílaly vlny tepla až do břicha. Pak sundal tričko, vlezl za mnou do vany, přitiskl se k mým zádům, objal mě kolem pasu a jen tak jsme seděli v teplé vodě, poslouchali déšť za oknem a naše dechy. Po koupeli mě zabalil do velkého ručníku, osušil mě jako dítě pečlivě, s láskou, a pak mě odnesl zpátky do ložnice. Tam už měl připravené všechno. Čisté povlečení, které vonělo po slunci, sušil ho na balkoně, olej na masáž, který koupil v malém obchůdku na Malé Straně, s vůní santalového dřeva a jasmínu. Lehni si na břicho, zašeptal. Poslechla jsem. Nalil si olej do dlaní, zahřál ho a začal masírovat od krku přes lopatky, páteř až k bokům. Jeho ruce byly silné, ale opatrné. Když se dostal k hýždím, lehce je stiskl, pak přejel dlaní po vnitřní straně stehen. Cítila jsem, jak se mi zrychluje tep, jak se tělo samo prohýbá vstříc jeho dotekům. Otočil mě na záda. Teď už nebyl opatrný. Naklonil se, políbil mě na břicho, pak níž a níž. Když se jeho rty dotkly nejcitlivějšího místa, zastavil se na chvíli, podíval se nahoru a usmál se. Chci tě slyšet. Chci vědět, co se ti líbí. A pak pokračoval jazykem, rty, prsty pomalu, pak rychleji, podle toho, jak jsem reagovala. Držela jsem ho za vlasy, šeptala jeho jméno, prosila ho, aby nepřestával. Když jsem dosáhla vrcholu, vykřikla jsem tiše, tělo se mi prohnulo jako luk a on mě držel, dokud se vlny neuklidnily. Pak se přitiskl ke mně, vstoupil pomalu, hluboce. Pohyboval se rytmicky, oči v mých, ruce propletené. Každý pohyb byl jako slib. Budu tady. Vždycky. Po všem jsme leželi propletení, pot a olej na kůži, a já jsem mu položila hlavu na hruď. Slyšela jsem, jak mu buší srdce. Miluju tě, řekl najednou, hlas chraplavý. Já tebe taky. Víc, než si myslíš. A pak mi řekl něco, co mě úplně rozhodilo. Myslím, že bychom mohli zkusit rodinu. Pokud chceš. Srdce mi poskočilo. Podívala jsem se na něj, oči plné naděje, strachu i lásky. Chci, zašeptala jsem. Strašně moc chci. Objal mě pevněji a my jsme tak leželi, poslouchali déšť a věděli, že tohle je jen začátek další kapitoly. Zima v Praze přišla jako vždycky prudce, s mrazem, který ti štípe tváře, a sněhem, co pokrývá střechy jako bílá peřina. A já jsem byla těhotná. Když jsem to Tomášovi řekla, stála jsem v kuchyni, držela v ruce test s 2 čárkami a slzy mi stékaly po tvářích, on se jen na chvíli zarazil, pak mě chytil do náruče tak pevně,
že jsem skoro nedýchala. Smál se a plakal zároveň, opakoval budeme mít dítě naše dítě a líbal mě do vlasů, na čelo, na rty. V tu chvíli jsem věděla, že všechno, co jsme spolu prožili ty první nejisté doteky, ty večery plné objevování, ty noci na chatě vedlo právě sem. Těhotenství bylo krásné a zároveň náročné. Ranní nevolnosti v prvním trimestru, kdy mi Tomáš vařil čaj s mátou a držel mi vlasy, když jsem zvracela do záchodu. Pak druhý trimestr, kdy se mi najednou zvětšilo břicho a já jsem se cítila krásná, kulatá, plná života. Tomáš mě tehdy nosil na rukou po bytě, jako bych byla z porcelánu. Každý večer mi hladil břicho, mluvil na bříško. Ahoj, malý. Tady je táta. Maminka tě má strašně ráda. A já jsem ležela s hlavou na jeho klíně, poslouchala jeho hlas a cítila, jak se dítě hýbe malé kopance jako motýlí křídla. Během těhotenství se Tomáš stal ještě něžnějším. Když jsem měla bolesti zad, masíroval mi je hodiny teplý olej, pomalé kruhy, jeho ruce jako teplá deka. Někdy mě objal zezadu, když jsem stála u okna a dívala se na zasněženou Vltavu, položil dlaně na moje břicho a jen tak stál. Žádné velké slova. Jen jeho teplo, jeho dech v mých vlasech. A já jsem se cítila chráněná, milovaná, úplná. 9. měsíc přišel rychle. Jednoho únorového rána, když venku sněžilo tak hustě, že tramvaje skoro nejezdily, mi odtekla voda. Tomáš se nestratil, vzal tašku, kterou jsme měli připravenou, pomohl mi do kabátu, zavolal taxi a celou cestu do porodnice v Podolí mě držel za ruku a šeptal. Budeš skvělá. Jsme spolu v tom. Porod byl dlouhý, bolestivý, ale on byl při mně. Držel mi ruku, otíral mi pod z čela, povzbuzoval mě. Když se narodila naše dcera, malá holčička s tmavými vlásky a očima po tatínkovi, položili mi ji na hruď. Byla teplá, křehká, voněla po novém životě. Tomáš se sklonil, políbil mě na čelo, pak dcerku na temínku a řekl chraplavě. Děkuju ti. Za ní. Za nás. První dny doma byly jako sen. Tomáš se staral o všechno, vařil polévky, měnil plenky, koupal ji v malé vaničce na kuchyňském stole. Já jsem ležela v posteli, kojila a dívala se na něj, na toho muže, který kdysi nevěděl, jak mě obejmout, a teď drží naše dítě jako nejcennější poklad světa. Večer, když usnula v postýlce, přišel ke mně, lehl si vedle, objal mě a zašeptal. Miluju tě. A miluju ji. A miluju to, co jsme spolu vytvořili. A já jsem mu odpověděla. Já taky. Každý den víc. Teď, když je jí už několik měsíců, sedíme večer na gauči, já z ní v náručí, Tomáš nás objímá obě. Venku svítí pouliční lampy na vinohradech, v pokoji voní čaj a čerstvě vyprané oblečení. A já vím. Tohle je naše štěstí. Ne dokonalé, ale opravdové. A já bych to neměnila za nic na světě.